Pasu české fotbalové reprezentace před odletem na mistrovství Evropy. Naším soupeřem jsou Bulhaři, tedy tým, který měl přilákat velkou návštěvu, ale tady na Letné už asi 3 hodiny vytrvale prší, což je samozřejmě vidět i v ochozech. Velkou návštěvu měli přivítat Bulhaři především proto, že nejenom, že to jsou také účastníci mistrovství Evropy, stejně tak jako my, ale jsou to také naši možní soupeři ve čtvrtfinále. Ale nejenom to, Bulhaři totiž také jsou našimi starými známými z poslední světové kvalifikace. Určitě si dobře vzpomínáte, že jsme je tady na Letné před 2,5 roky porazili 6-0. Od té doby se toho ale hodně změnilo, oba týmy změnili trenéra, oba týmy takhle upletly dlouhé šňůry neporazitelnosti. Ta naše skončila po 20 zápasech v Irsku a bulharská série po 10 zápasech v Chorvatsku. Ale byl to poslední zápas Bulharů v kvalifikaci, na jejich postup na mistrovství Evropy už to nemělo vliv, takže ta porážka bolela o něco méně. Naším předzápasovým hostem je asistent reprezentačního trenéra pan Miroslav Beránek. Dobré odpoledne. Dobrý den. Pane Bránku, co říkáte počasí? No, počasí je deštivý, ale fotbal se hraje za jakýkoliv počasí, takže si nemůžeme vybírat. Pojďme hned k soupeři. Proč jste si vybrali Bulharsko, nebo proč hrajeme proti Bulharsku? Je to kvůli tomu, o čem jsem mluvil, že se s nimi můžeme potkat na mistrovství Evropy, nebo mohou simulovat třeba herní styl některého z našich soupeřů na Euro ve skupině? Já myslím, že tyhle to utkání už se dohadovalo dříve a taky není moc vhodných a volných soupeřů, takže z toho důvodu prostě bylo volné Bulharsko a je to účastník mistrovství Evropy. Já myslím, že z té přípravy, že to je nejkvalitnější tým. Ale je to také tým, který na úspěch čeká už 10 let. Posledního velkého úspěchu dosáhli Bulhaři v roce 1994, kdy postoupili do semifinále mistrovství světa, ale od té doby buď končili ve skupinách na šampionátu, nebo končili dokonce v kvalifikacích. Pane Beránku, když srovnáme týmy kolem Stojčkova, kolem Balakova a ten současný kolem Berbatova, kam byste ten současný tým zařadil? Tak já myslím, že ten tým se zařadí teď svýma výsledkama na šampionátu v Portugalsku a podle toho vlastně ho možný zařadit. Oni teď na takový startovací čas, že vyhrál kvalifikační skupinu a teď uvidíme, jak to bude dál. Pojďme se podívat, jak to bude vypadat v dnešním utkání. Tady je sestava bulharského týmu. V brance bude Zdravkov, před ním v poli Vladimír Ivanov, Rosen Kirilov, Ivajlo Petkov, Dimitar Berbatov, hvězda Leverkusenu a možná budoucí posila Barcelony, dále Velizar Dimitrov, Zdravko Lazarov, Marian Christoph, Predrag Pažin, kapitánem týmu je hráč Celticu Glasgow Stylian Petrov a posledním hráčem v základní sestavě je Zoran Jankovič, trenér Plamen Markov tedy nechal na lavici jednoho z největších talentů bulharského týmu, teprve 18-letého Valerie Božinova z italského týmu Lecce. Pane Beránku, jak lze charakterizovat herní styl Bulharů? Co od nich můžeme my i diváci očekávat? Tak já se přiznám, že my jsme se speciálně na bulharský tým nepřipravovali. My se připravujeme na šampionát a na ty 3 utkání. Nicméně víme o Bulharech, že je to tým rychlý, dynamický, s dobrými individuálními schopnosti jednotlivých hráčů a mají tam, řekl bych, mladou nastupující generaci, která je velmi kvalitní. Pro Bulhary je to poslední příprava před Eurem. Nás čeká ještě v neděli Estonsko, ale už do dnešní půlnoci má být nahlášeno 23 jmen hráčů, kteří budou uvedeni na soupisku pro Euro. Jedno místo nebo jeden hráč dostane toho pověstného Černého Petra. Trenér Brickner naznačoval, že by mohl mít už dnes jasno, řekněme po ránu. Je to tak? Máte jasno? Tak on mi říkal, že už to ví, ale samozřejmě to oznámí až během dnešního večera, ale on to nevidí nějak a my to nevidíme nějak dramaticky. V podstatě, jestli to je 24. nebo 23. hráč, samozřejmě je tam rozdíl, že ten hráč se zúčastní šampionátu, ale pokud se nic nestane, tak je předpoklad, že šampionát odehráme tak s 15, 16, maximálně 17 hráči. Trenér Brickner říkal také včera, že by snad v dnešním utkání ten 24. hráč neměl nastoupit, že dá přednost v podstatě 18, která se už bude sehrávat, ale všechno je jinak, k dispozici budou všichni hráči, kromě Kinského, jako třetího brankáře. Proč tahle změna? Tak vzhledem, já nevím, k počasí a vzhledem k tomu, že můžeme střídat a ty hráči jsou tady k dispozici a v podstatě jsme chtěli volit takovou variantu, která je běžná na mistrovství Evropy, to znamená, že všichni hráči, kteří nenastoupí
úvodu do základní sestavy, tak sedí na lavici a jsou připraveni kdykoliv zasáhnout do hry. Pojďme se tady podívat na sestavu českého týmu. V brance bude Petr Čech, před ním v poli Zdeněk Grigera, Tomáš Galásek, Marek Janklovský, Vladimír Šmicr, Karel Poborský, Jan Koller, Tomáš Rosický, kapitán týmu Pavel Nedvěd, Tomáš Ujfaluši a David Rozehnal. Uvidíme tady rozestavení českého týmu. Aláš Pohyna. Dozněly hymny obou týmů, vraťme se ještě k té sestavě českého týmu. Mezi 11 tradičními jmény, řekněme, z kvalifikace je místo Reného Bolfa David Rozehnal na místě stopera. Právě tahle sestava je možné, že třeba vyběhne i v zahajovacím utkání na Euro. Tak ještě máme dvě přípravní utkání a na post pravého stopera jsou v podstatě dva, dá se říct, vyrovnaní kandidáti, René Bolf a David Rozehnal, a ještě máme dvě utkání, takže ty ukáží, kdo vlastně nakonec dostane přednost. Minule na Letné proti Japonsku jste zkoušeli variantu se třemi obránci a se stahujícím se Poborským. Je dnes připraveno zase zkoušení nějaké varianty, nebo už jde o to prostě se sehrát? Ne, dneska není. Dneska je tady ta varianta s Honzou Kolerem na hrotu a se čtyřmi ofenzivními hráči za ním a potom je předpoklad, že v průběhu asi přestávky přijde do hry Milan Baroš a další hráč. Je potřeba se sehrát, ale také seznámit s tím novým míčem, který trenérovi tolik vadil na soustředění v Zefeldu. Míč, který hodně létá za obranu, v podstatě je to špatné pro ty nakopávané míče, takže bude to hodně složité a hlavně bude čas do začátku Eura si na tohle všechno zvyknout. Tak kdyby vadil trenérovi, tak by to nebylo tak dramatický, ale on vadí hráčům, což je horší. Ale já věřím, že se přizpůsobíme a dneska to bude znásobený a stížený terénem, protože někde tady je voda, to znamená, že ten míč se dneska může zastavovat, nebo naopak bude mít velmi kuský odskok, ale dobrý hráči se poznají podle toho, že se vyrovnají jak s terénem, tak s míčem. Pane Beránku, já vám moc děkuji za rozhovor a slovo už mají komentátoři dnešního zápasu, dva Václavové, Titlbach a Němeček. Díky za slovo, dobrý podvečer. Přesně za 12 dnů dělí českou fotbalovou reprezentaci od zahajovacího zápasu na Euro 2004 v Portugalsku. Český národní tým právě začíná generálku, pražskou generálku na tenhle zápas na Euro. Začneme 15. června proti Lotyšsku, dnes tedy předposlední zápas pražská generálka proti Bulharsku. Utkání bylo zahájeno Bulhaři v bílém. Prava doleva naši v červeno-bílo-modré kombinaci v opačném gardu.
první rohový kop utkání hned v první minutě. Po rychlé akci Zdravko Lazarova, tady golman českého národního týmu Petr Čech. První rohový kop Bulharů se stal snadnou kořistí českého golmana. Prověří nás tedy dnes tým, který stejně jako Česko vyhrál svoji kvalifikační skupinu a postoupil na evropský šampionát z prvního místa, zároveň tým, který jsme tu v přímém přenosu Novy porazili před 3 roky. Bylo to 6. října 2001 6-0, což je největší výhra společně s Maltou v roce 96 v české historii. Jak už říkal Petr Kasanova na komentátorském stanovišti se mnou, kapitán vicemistrů Evropy z Anglie Václav Němeček, fotbalista, který zažil ve Wembley v roce 96 radost ze stříbrných medailí. Dnes tedy v akci jeho spoluhráči z Eura 96, právě Pavel Nedvěd. Jeden z nich, Karel Poborský a Vladimír Šmicer. Dobré odpoledne, Václave. Dobré odpoledne. No tak doufám, že budou mít hráči stejný štěstí, jako jsme měli my na tom Euru 96. a že aspoň ty stříbrný medaile přivezou. Tak to by bylo samozřejmě naprosto skvělá vizitka tohohle týmu. A první průnik do pokutového území. Marek Jankulovský hledal Vladimíra Šmicra, znovu levý obránce českého národního týmu a také Udine. Pavel Nedvěd. U něho Vladimír Ivanov. Šmicr rovnal si to na pravačku, ale ten pohyb na tom trávníku bude velmi těžký. Ono to nevypadá, ale skutečně to hodně promočené. Pro golmany určitě nebezpečné. Myslím, že to bude velmi složitý, protože opravdu, říkal Míra Beránek, leckde tady stojí voda a hráči s tím budou muset počítat. A i zkoušet vlastně napadat Bulhary, kterým se ten míč může zastavit a můžeme to využít. První rohový kop českého týmu Karel Poborský. Ke Kolerovi se míč nedostal Tomáš Rosický a jeho střela, která mu nesedla. A samozřejmě hodně střílet. Tomáš Rosický, který na zápas s Bulharskem má skutečně vynikající vzpomínky právě v tomhle zápase, o kterém jsem mluvil. Právě Bulharům dal premiérové góly v reprezentaci a hned 2. Další 2 přidali Pavel Nedvěd a o další se podělili Milan Baroš a Vratislav Lokvenc. Tak dnes to bude určitě jiný zápas. Bulhaři také změnili hodně ten tým za ty 3 roky. Je tam spousta nových hráčů jako Belizar Dimitrov, Zoran Jankovič, mladý záložník, který působí v Číně, ale i také Zdravko Lazarov, který v podstatě vytlačil ze sestavy Martina Petrova, který jinak hraje stabilně ve Wolfsburgu Bundesligu. Já si myslím, že dneska ten zápas bude určitě o něčem jiným. Navíc já si poměrně pamatuju dobře na ten zápas, co jsme 6-0 vyhráli. Tam Bulhaři velice rychle vyklidili pole a složili zbraně. Myslím si, že to dneska bude jinačí. Připomínám, že to byl zápas, který Bulharům zataracil cestu na mistrovství světa a nás poslal do baráže proti Belgii. Bohužel ani v téhle baráži jsme neuspěli, takže jsme na mistrovství světa nejeli. Tam jste viděli pád Marka Jankulovského, Vladimíra Šmicra, skutečně klouže to hodně. Tady Marian Christoph, hvězda Kaiserslauternu a spoluhráč Vratislava Lokvence, tady už kapitán Stylian Petrov z Glasgow Rangers. Zdravko Lazarov se k míči nedostal. Právě Zdravko Lazarov je jeden z té mladé krve Bulharů. Není teprve 20 let a patří k těm mladším hráčům. Dával gól proti Kamerunu v tom posledním přípravném zápase, kteří Bulhaři sehráli. Vyhráli 3-0, 2 góly Berbatov a právě jeden Lazarov. Galásek, nepostradatelný muž naší defenzívy.
Byli jste Zdravko Lazarova v obraném zákroku, tady už Tomáš Výfaluši, Marek Jankulovský, Vladimír Šmicr, který dnes bude hrát tedy v záložní řadě společně s Tomášem Galáskem a Karlem Poborským. A jak to tak vypadá, Václave, tak Tomáš Rosický a Pavel Nedvěd budou hrát ještě před ním. Faul na Jana Kolera, provinil se Predrag Pažin a dostane žlutou kartu. Nic jiného mu nezbývalo v podstatě, protože Honza Koller vyšel sám na bránu. Tady je to vidět. Byla krásně načasovaná přihrávka od Tomáše Rosického. Tak, Marek Jankulovský to má na levačku, Karel Poborský se tam s ním ještě domlouvá, je tam ale také Pavel Nedvěd. Pavel Nedvěd se z podobné parkety trefil a dal Zdravku Zdravkovovi krásný gol do šibenice. Vyšoval na 2-0, tak teď levačka Marka Jankulovského. Nechala jenom bulharskou zeď a teď už 33-letý veterán, který tady zažil tu potupnou prohru 0-6. Zdravko Zdravkov. Cyrilov, Ivajlo Petkov. Stylian Petrov, který bude zakládat většinu akcí. Marian Christo faulovaný a žlutá karta pro Vladimíra Šmicra, který tam vysvětluje hlavnímu rozhodčímu Antonu Stredákovi, že v tom žádném případě nebyl úmysl, omlouvá se Christovovi za tenhle zákrok. Asi v tom bude sehrávat roli terén. Tak Šmica vyloženě naznačoval, že za to může kluzký terén, i když v tom pomaleném záznamu to tak nevypadalo. Ale... Znovu Kirilov a Vladimír Ivanov, pravý obránce Bulharů, který je vlastně objevem ligy, protože vyhrál s Plovdivem titul mistra a usadil se na pravém kraji obrany, teď sváděl souboj s Nedvědem a offside, bude se kopat od branky Zdravko Zdravkova. Tak na Letné stále drobně prší, ale to už je skutečně jenom odvar toho, co se tady odehrávalo zhruba před hodinou. No z tohohle záběru v době přihrávky tak. Zhruba před hodinou tady skutečně to byl liák, provazy deště. Na to ještě ten trávník vypadá velmi dobře. Koller, šéf pokutové území, rovnal si to na pravačku a výborně Rosem Kirilov Gloveče zasáhl na poslední chviličku. No, škoda, mohl to možná Honza zkusit tady z první. Kirilov ho dobře zakřižoval, takže už neměl potom čas vystřelit. Rosem Kirilov, 31 let, skutečně zkušená opora Zloveče, spoluhráč Zdravková. A znovu Karel Poborský. Z jeho centru v té přípravě dávali naši hodně gólů. V tom posledním utkání proti výběru Tyrolska. To je Galásek dolů Petru Čechovi. Znovu Rosem Kirilov. Christov. Galásek tam šel do toho souboje s Christovem. Christov znovu na trávníku a domluva, ano. Ta domluva je na místě, Anton Stredák tam domluvá Galáskovi. Samozřejmě oba týmy si budou muset dávat velký pozor na tyhle střety, protože všem hráčům jde o zdraví na Euro. On se nikdo nechce zranit samozřejmě, ale fotbal bez nějakých střetů se hrát nedá. To by se ani ten přátelák nemusel vlastně ani odehrát. Petkov a Lazarov teď ztroskotali na Rosickém a Galáskovi. Lazovat bude pravý obránce Zdeněk Grigera, který hraje svůj 20. jubilejní reprezentační zápas. Měl v téhle sezóně velké problémy se zády, dokonce se mluvilo o tom, že hrozila operace.
Byl to takový rok nejistoty pro Zdeňka Grigeru. Nicméně titul s Ajaxem určitě všechno spravil a momentálně se Grigera cítí být úplně v pořádku. Já myslím, že to je to, co nás všechny zajímá, že to vypadá, že všichni reprezentanti jsou zdravotně v pořádku, že se dali dohromady na tom soustředění v Seefeldu a že budou na 100% právě. Pan Krychtof si vybral 21 Zorana Jankoviče, tady Petkov, Lazarov, Jankovič. Predrag Pažín v rozmluvě s hlavním rozhodčím, znovu zákrok na Jana Kollera za hranicí pravidel. Predrag Pažín je jeden z těch, který si velmi dobře pamatuje zápas před 3 roky. Milan Baroš si ho vychutnal v tom solíčku, pokud si někteří vzpomenete, a dával 3. gól. Tentokrát si role vyměnili. A Pažín dost často, jak je vidět, se snaží předskakovat Honzu Kollera. A tam mu to vlastně jednou už nevyšlo. Když šel skoro sám na branku, vidíme, jestli z toho bude nějaká šance. Tak do třetice Predrag Pažin, obránce Šachtoru Doněck. Tady pro změnu Ivajlo Petkov, který hraje na levém kraji obrany nejenom v bulharském týmu, ale i v tureckém Fenerbahce Istanbul. David Rozehnal ve svém 4. startu v reprezentaci. Pavel Nedvěd na levo má Šmicra, dostává míč do ulice. Pochválíme Vladimíra Ivanova. Vracel Roser Kirilov, tady už Rozehnal, který dnes tedy dostal přednost před René Bolfem v té obrané linii vedle Grigery, Ufalušiho a Jankulovského. Ještě jednou ta ulice Pavla Nedvěda na Vláďu Šmicra. Dobře se snažil Pavel to tam dát za záda bulharského obránce, a ale ten byl dostatečně rychlej i s tou otočkou. Tak Bulhaři teď začínají u Pažina. Kirilov. Ivanov. A teď byl Christoph i Petrov byli obsazeni. Bulharská obrana teď neměla komu nahrát. Tady kapitán týmu Kilian Petrov z Glasgow Rangers, Ivanov. Znovu Petrov a Dimitar Berbatov. Dobře to udělal, patičkou ještě. No, velmi hezká akce Bulharů na jeden dotek a pochválíme Petra Čecha. To byla skutečně střela z bezprostřední blízkosti, kterou vyslal. Tady to jen tak zachránil Berbatov. Tady ta přihrávka na Zorana tady Jankoviče od Lazarova. Petr Čech vyloženě reflexivně vyrazil. Odvracel Marek Jankulovský, tady Petrov v souboji s Rosickým. Pažin. Grigera si pohlídal Christova, Vladimír Šmicer. Má tam Karla Poborského a ten dostal ten balon do běhu, zpracování Jana Kollera, Šmicr, už tam byli 4 protihráči v bílých dresech, Marian Christoph. Petkov a Pažin, Kirilov. Lazarov si teď vyměnil míč s Petkovem.
Tam na pravé straně je přece jenom více místa. Vladimír Ivanov, Berbatov a u něj kolega Bundesligy Tomáš Ujfaluši. Dimitar Berbatov také hrál v tom utkání, kdy tady Bulhaři prohráli 0-6, ale nastupoval až ve 20. minutě a to už to bylo 2-0. Tomáš Rosický teď našlápl a škoda, že ta přihrávka na Pavla Nedvěda skončila u Kirilova. Grigera. Bude se kopat od branky českého golmana Petra Čecha. Grigeru souboj se Zdravko Lazarovem. No, tady to dělal šikovně Lazarov, chtěl se dostat za záda Zdenka Grigery a naštěstí mu to nevyšlo. A vypadá to, že Honzu Kolera bolí ramenou po tom pádu tam v 16. Ano, ano, teď znovu chytá Jan Koler za pravou klíční kost, pravé rameno. Šel mě Eduard Pouska, už šel mě i doktor Krejčí. A znovu posílal dopředu a vyzval na běžecký souboj Nedvěda s Kirilovem. Bude se kopat od bulharské branky. Jan Koller už na hřišti. Tam jste viděli obstřih Kelenem. No, Bulhaři, ty se dostali na Euro teprve po druhé v historii. Poprvé se jejich tým probojoval v roce 96, ale hned vypadl ve skupině. Český tým čeká šestá účast na Euro. A samozřejmě vypadá to, že když se na Euro dostaneme, tak jsou z toho medaile v roce 60 třetí místo, v roce 76 první. 80. znovu bronz, 96. to velmi dobře pamatuje Vašek Němeček, stříbrná medaile, jenom v roce 2000 jsme vyšli na prázdno. Rosický, Nedvěd, ale u něj Vladimír Ivanov a okamžitě vystartoval po kapitánu české reprezentace. Rozehrávat bude David Rozehnal. Pamatujete si ho ze zápasů Ligy mistrů, kdy nosil speciální masku, která mu chránila zraněný nos a lícní kosti. Má za sebou 25 zápasů už v belgické lize. Zoran Jankovič přišel o ten balón, ale v zápětí Rosický mu ho vrátil, tady musí rychle zpátky. Tomáš Rosický ztroskotal na Jankovičovi. Petrov. Berbatov si říkal o míč, ale tam nabíhá. Z druhé vlny se tam dostal Velizar Dimitrov a to byla obrovská šance Bulharů. Tady je Velizar Dimitrov. Pravý záložník CSKA Sofia. Krásná narážička z jedny. Tam naši trochu zaspali, protože čekali, že tam naběhne asi někdo jiný. A kdo to byl? Dimitrov? Tady za Dimitrov, ano. Dimitrov, který vlastně měl několik metrů ztrátu, se tam dostal. Oba krajní záložníci Bulharska, jak Dimitrov, tak Lazarov podporují Berbatova a Jankoviče vepředu a jsou z toho velmi nebezpečné situace před naší šestnáctkou. Nedvěd znovu v souboji s Ivanovem a vidíte, Jankovič má spoustu sil ještě se vracet.
Honza Dimitrov právě nahradil na pravém kraji zálohy Georgi Pejeva z Dynama Kyjev, který tam hrával dost často v bulharské sestavě. Christoph, to je dirigent i v Kaiserslauternu, i v bulharské reprezentaci. Ten si ten zápas tady na Letné neprožil, byl zraněn. Zápas, ve kterém Bulhaři inkasovali 6 gólů. Nedorozumění mezi Čechem a Jankulovským a byla z toho nepříjemná situace a takový dloubáček znovu v podání záložníka CSKA Sofia Velizara Dimitrova. Tak obecenstvo vycítilo, že je potřeba český tým podpořit. Největším úspěchem Bulharů samozřejmě je ten z roku 94, kdy se na mistrovství světa ve Spojených státech skončili na 4. místě. Nepříjemňoval život Zdravku Zdravkovovi, Christoph vybral si Ivanova. Ivanov už to nestihl. Jankulovský a Vladimír Šmicr. Tomáš Vyfaluši. Jan Koller velmi, velmi hlídaný jak Pažinem, tak Kirilovem. Rosický sebral míč Petkovovi, Pohorský. Pažinů z klus a bude se kopat rohlíkov. Karel to trochu moc přihrál, jinak to bylo na hraně faulu. Tak Karel Povarský a třetí rohový kop v jeho podání v dnešním zápase. Koller! Obrovská šance Jana Kollera ve svém 50. jubilejním startu. Teď byl hodně blízko toho, aby dal 28. reprezentační gól. V tomhle by měla být naše síla, standardní situace, rohy, trestný kopy ze strany a využití právě Honzy Kollera. Tady to byl jenom těsně, to nebyl gól. Ale všechno tohle přišlo po tom, co jsme začali Bulhary napadat. Tady asi 2 minuty trenér Brückner stál před lavičkou a vyzýval hráče k napadání a přineslo to své ovoce. Tak vidíme ještě jednou. Tak chyběly centimetry. Skutečně centimetry, Jan Koller dobře dával ten balón na zadní tyč. Vyběrá. A míč skončí až u Vladimíra Ivanova. Tak zatímco český tým čeká Portugalsku, postupně Lotyšsko, Nizozemsko a na závěr lahůdka souboj s Německem. Bulhary čeká taky velmi těžká skupina. Začínají se Švédskem, potom jejich soupeřem budou Dánové a končí s Itálií. Je velmi, velmi těžká skupina, stejně tak jako ta naše. Kapitán Stylian Petrov říkal, že máme těžkou skupinu, ale hráči mají zkušenosti a doufají, že to bude první velký turnaj, kdy se kvalifikují a budou vyžadovat tvrdou práci a věří, že budou mít i trochu štěstí. Stejně tak Dimitar Berbatov tvrdil před dnešním zápasem, že mají obrovskou šanci. Mají teď šanci. Zoran Jankovič, hráč, který hostuje v Číně, týmu Dalian, v zemi, kde kopali Václav Němeček. No to je nahoru, ale to dokonce v tom ústu, kde jsem hrál, Dalianu. A docela mě překvapilo, že je to poměrně mladý hráč, který je v Číně. Aspoň je vidět, že už taky změnili trochu přístup k tomu, aby tam chodili jenom vlastně starší a zkušený hráči.
Nazovat bude Vladimír Ivanov. No, byl obsazen jak Stylian Petrov, tak Marian Christoph. Galásek, také mistr s Ajaxem, nepostradatelný pro tu záložní řadu Ajaxu, tým trenéra Bricknera. V minulém zápase proti Bulharsku nehrál, nebyl v nominaci trenéra Chovance. Poborský a Pažin. Vedrak Pažin se omluvil Karlu Poborskému. Z tohohle pohledu to... Si říct, že to faul rozhodně nebyl. Nevypadalo, Pažin stál. Poborský to udělal tak, jak to udělal. Ale je z toho trestný kop a řečí Anton Stridák to odpískal a v 27. minutě budeme zahrávat další přímý kop na branku Zdravková. Tentokrát Zdeněk Grigera, ale byl příliš v záklonu na tu hlavičku, takže už nestačil přesně ten míč umístit. To začal jim jediný start poločas v Itálii v reprezentaci Karel Brickner. Ten dneska bude mít po zápase asi velký chrapot. Ano, nevypadal zcela spokojen. Nedvěd a Koller. Znovu kapitán českého týmu Poborský a to je jeho parketa, ale stačil se tam ještě vrátit na poslední chvíli. Sunul do té přihrávky Ivajlo Petkov. To byla obrovská škoda, tam to vypadalo, že právě se mu míč zastavil trošku, že se mu přibrzdil v té vodě. Karel Poborský, 92 startů, 7 gólů, rekordman v počtu startů, překonal nehodu. Měl to moc, moc pod sebou balon, ten balon. Tady naše obrana musela teď hasit pro únik Stiliana Petrova. Nedvěd na trávníku po zákroku. Myslím, že to byl rozhodl Kirillov, ano. Prosím Kirillov. Když se podíváme z opačného úhlu, z reverzní kamery. Na ten zákrok obránce Loveče. Na záložníka Juventusu. Tak Christoph to nestihne, tam byl velmi dobře rozehnal včas. Jankulovský. Offside a v něm Jan Koller. Praporek rozhodčího Vladimíra Mušáka nad hlavou. V té české historii máme s Bulharskem vynikající bilanci, 2 zápasy, 2 výhry. Určitě si je pamatujete z té minulé kvalifikace, kdy jsme vyhráli Sofii gólem Poborského z penalty. No a pak těch 6 branek tady na Letné 6. října 2001. Dvakrát Rosický, dvakrát Nedvěd, jednou Baroš a jednou Lokons. Paul Christoph se velmi omlouvá, protože to byl velmi nešetrný zákrok a žlutá karta na... V tomhle trávníku je to skutečně nebezpečné. Oba hráči si znají z Bundesligy. Oba hráči proti sobě hráli v tom posledním bundesligovém kole, kdy Dortmund hrál na Kaiserslautern 1-1. Kaiserslautern se zachránil, ale Dortmund přišel o pohár UEFA. Jasně, když to chloristnul, kdy dojede. A ty mokrý trávě nedojel a věděl hned, že bude žlutá karta. Tak je tam Jankulovský, je tam také Poborský, je tam také kapitán Nedvěd. Vypadá to na Pavla Nedvěda, jeho pravačku. Ne, takhle levačka Jankulovského. Měl to být signál a přihrávka na Karla Poborského. Všechno vystihl Georgi Ivanov.
pardon, Vladimír Ivanov. Šmicr a Petkov. Galásek. Koller podklouzl. Pažin. Kirilov. Ivanov. Tak Jankulovský zatím velmi dobře pracuje na levém kraji naší obrany. Vůbec v italské lize zářil, měl hvězdnou sezónu. To se nedá říct o dalších našich hráčích, například Rosickém, Šmicrovi i Nedvědovi. Všichni se těšili na reprezentaci, že si vlastně naladí na formu to, co se jim v klubech nepodařilo, že se jim podaří v reprezentaci. Každý to tak bylo, kdyby si spravili chuť za letošní sezónu v Portugalsku, tak by to bylo ideální. Tak Christoph teď má prostor, může hrát. Marian Christoph hledal Berbatova a nakonec ho i našel Dimitar Berbatov. Narážička s Jankovičem, ještě Berbatov. Tam Dimitrov trochu. Tak byl to Dimitrov, který to malinko. No, i když tady možná trochu brnknu o nohu, ale... Ano, z tohohle pohledu je to vidět, David rozehnal, přeci jenom tam zahákoval. Velizara Dimitrová, no a to je hodně, hodně blízko. Každopádně je to opravdu nebezpečná situace, protože tam stačí to dobře trefit i do toho místa, kde stojí brankář, a na tomhle terénu se neodrazí. Se zase těžko bude odrážet. Tak je tam Stylian Petrov. Myslím, že to přesně mířil do těch míst, kde byl Petr Čech. Naštěstí těch našich hráčů tam bylo dostatek, že střelu zablokovali. Nakonec to byl Ivajlo Petko, který střílel, hráč, který umí velmi dobře kopat levou nohou postu levého obránce, dal i 4 góly. Ivajlo Petko, vlastně jediný z té obrané linie bulharského týmu, který skoroval. Jinak jsou zatím všichni bez gólu v reprezentaci. Jankovič a chtěl na Christova, tady je Ujfaluši Poborský. Vybral si Zdeňka Grigeru, ale u něj právě Ivajlo Petkov. No a je z toho rohový kop. A znovu práce pro Karla Poborského. Střelec Sparty v téhle lize 11 gólů, tituly obou S, Sparty i Slávy, ale i v Manchesteru. Na Čech hral tam míč, na rozehnala. Nedvěd. Úplně volný Grigera. Poborský mu tam dělal prostor. A to by samozřejmě měl být rok. Tak se na to ještě jednou podíváme, Grigera tam určitě trefil. Ano, byla to s 21. Zoran Jankovič. Tady jsme viděli práci Plamena Marková, trenéra bulharského týmu. Který vystřídal svého předchůdce Stojčo Mladenova, kterému hodně pomohla právě ta ten velký debakl tady na Letné. A ten se rozloučil s bulharskou reprezentací. Rozehnal. Kollerovi odskočil ten míč, teď svádí souboj se Stylianem Petrovem, Grigera, a s ním se vrací Zdravko Lazarov. Zdravko Lazarov ukazuje, že tam nestrčil do Grigery, ale
bylo to opačně, tady dvoje expozice trenérů, Karel Brickner a Flamen Markov. 36. minuta po utkání, Karel Poborský, Grigera tam znovu naskakoval za ním, Ujfaluši. Tady teď v roli posledního Tomáš Galásek, offside a v něm Zdeněk Grigera, který se hodně tlačí za Karla Poborského, hodně doplňuje ten pravý kraj. No, tady je vidět postavení mimo hru, ve kterém byl Zdeněk Grigera. Ale jak Grigera doplňuje Poborského, tak Jankulovský hodně doplňuje Vladimíra Šmicra. Snaha beků jít hodně dopředu. Tak oba naši beci mají kvalitní ofenzivu a myslím si, že potřeba toho využít. David Rozehnal, který zatím hraje velmi dobře, velmi pozorně. Mistr Evropy do 21 let. Hned ve svém čtvrtém reprezentačním startu. Se ukazuje ve velmi dobrém světle. Teď spolupráce Ivajlo Petkova se Zdravko Zdravkovem. I na druhé straně bude se kopat Grigera, Rozehnal, Galásek, Jankulovský znovu, Tomáš Galásek, hvězda Ajaxu Amsterdam, tady už Tomáš Rosický a Karel Poborský. Všechno ztroskotovalo u Petkova, teď Kristof a Petkov. Julian Petrov se tam probíjel, byl sražen Janem Kolerem. Tady ještě jednou souboj kapitána a záložníka Glasgow Rangers s útočníkem české reprezentace. 16 gólů letos v Bundeslize. Tak trošku zapadlo ve stínu výkonu celého jeho týmu. Velmi dobře a velmi zkušeně to udělal Tomáš Galásek, ale Lazarov ho poslal nekompromisně na trávník. Tomáš Rosický, Vladimír Šmicr, tedy oba dva hráči, kterým ta sezona příliš nevyšla. Tomáš Rosický si stěžoval, dokonce nazýval tenhle rok nejhorším rokem své kariéry. Nejprve operace slepého střeva, pak zlomená ruka v utkání s Brémami, pak trošičku rozpory s Matiasem Samrem, který už v Dortmundu není. Odešel do Stuttgartu a jinak novým trenérem Dortmundu bude holandský trenér Bert van Marwijk, který přišel z Rotterdamu. Vladimír Šmicr, Jan Koller a tak. Vypadá to, že ten míč hodně rychle odskakuje. Hraje se samozřejmě s těmi novými balóny, s kterými se bude hrát na Euro, které sami o sobě jsou rychlejší. Možná jsou ještě rychlejší v tom nasáklém promočeném trávníku. Parádička, ale Karel Poborský, narážička s Kolerem, ale znovu pozorný Rosen Kirilov. Važím souboj s Rosickým. Český tým bude kopat. No, tak ten balón by měl být výhodou pro střílející hráče a je škoda, že zatím jsme toho moc nevyužili. Karel Poborský, 30. respektive 40. minuta první půle a standardní situace, ta zeď je příliš blízko. Rozhodčí Anton Stredák ještě posunul dvojici bulharských hráčů. Karel Poborský rozehnal se, nedostal k hlavičce Pavel Nedvěd. Dobře to udělal. Zbavil se jak Dimitrova, tak Berbatova.
Znovu velmi agilní a aktivní Zdeněk Grigera. Tady krásně Pavel obelstil oba obránce. A Zdeněk se dožadoval rohu, ale tam vypadalo, že ještě to byl on poslední, kdo se dotknul balonu. Asistent Miroslav Beránek rozmlouval na lavičce s doktorem Petrem Krejčím i s Karlem Bricknerem. Kristof a Petrov, základní stavební kameny bulharské zálohy. Márej hodně dozadu, hrají takovou kosku společně s Pažinem a Kirilovem. Dnes samozřejmě defenzivního záložníka Tomáš Galásek. Jak už jsme říkali, hodně se dopředu tlačí, jak Poborský, tak Šmicer, tak Nedvěd, tak Rosický a doplňují Jana Kolera. Zoran Jankovič. Pozor, tam znovu zabíhal za naši obranu do té ulice Marian Kristof tentokrát. Petr Čech poslal míč až na Vladimíra Šmicra. Tak zatímco v české historii se nám proti Bulharům náramně, dva zápasy, dvě výhry v té československé. Už to tak příznivé nebylo. Z těch 14 zápasů jsme čtyřikrát vyhráli, třikrát remizovali a sedmkrát prohráli. Jankulovský a Nedvěd. Šmicr a dobře poslal ten balón na Marka Jankulovského, znovu agilní Zoran Jankovič a teď už Zdravko Lazarov, Verbatov, pozor, tam je úplně volný Dimitrov, sám před golmanem Čechem, neuvěřitelné. Petr Čech úplně čaruje. To byla třetí hodně velká příležitost Bulharů. Lazarov to udělal velmi dobře, chytře, přehazoval Petra Čecha, ale ten se nenechal vyvést z rovnováhy. Jankulovský. Další jeho výlet a přihrávka na Kolera a offside. Radost. Jana Kolera nebyla, protože o tom offsideu věděl. Podívejte se ještě jednou, Veliza Dimitrov. Souboj s Petrem Čechem. Jasná šance, Petr naštěstí čekal do poslední chvíle. Vyplatilo se mu to. Ale zase si tam útočník zaběh za naši obranu a myslím si, že přece jenom třikrát se dostat takhle za polčas je poměrně často. Každopádně teď díky Petru Čechovi stále 0-0 tady na Letné v tom předposledním zápasu českého národního týmu před odletem na Euro do Portugalska. Znovu záložník Kaiserslauternu Marian Kristof, který hraje dnes také jubilejní 40. zápas v reprezentaci. Ivajlo Petkov si chtěl vybrat Zdravko Lazarova, ale tam byl Zdeněk Grigera, David rozehnal. Koller, Nedvěd, vlevo byl volný Šmicr, ale Nedvědovi se tam nepodařilo propasírovat ten míč. Závěrečný hvist rozhodčího Antona Stridáka, takže v tom předposledním zápase v té pražské generálce zatím tady na Letné český národní tým hraje s Bulharskem 0-0. My se loučíme a po přestávce se těšíme na shledanou. Česká fotbalová reprezentace děkuje všem velkým i malým nadšencům. Partnery reprezentace jsou Gambrinus, ING, Opel a T-Mobile.
zápas pro vás točí Gambrinus. Tento zápas pro vás točí Gambrinus. Česká fotbalová reprezentace děkuje všem velkým i malým nadšencům. Partnery reprezentace jsou Gambrinus, ING, Opel a T-Mobile. Tak vítejte opět na Letné. Začíná, respektive končí ta přestávka mezi prvním a druhým poločasem. Začne za chvilku druhý poločas přípravného zápasu na Euro mezi Českem a Bulharskem. Vidíte Jaromíra Blažka, který se tady rozcvičoval celou přestávku. Petr Čech byl tím mužem, který ho rozcvičoval. Takže v brance českého týmu nastoupí golmanská dvojka Jaromír Blažek, který bude hrát svůj sedmý reprezentační start. A vidíte i druhého muže, který zasáhne do hry. Bude to Milan Baroš, který vystřídal zřejmě Jana Kollera. Jenom Letným pohledem na hřiště zjistíme veškeré ty změny, protože i Bulhaři tady chystali mohutné střídání. Vidím Georgi Pejeva s 13. na hřišti a stejně tak Martin Petrov, čili vypadá to, že trenér Plamen Markov změnil ty oba krajní záložníky. My jsme vyměnili kompletní útok, je tam i Marek Heinz a je tam i René Wolf, který nahladil Davida Rozehnala. Ano, Marek Heinz, nejlepší střelec české ligy, nejlepší šutér, 19 gólů. Tady je René Wolf, který nastupuje ke svému 20. startu v reprezentaci a Nedvědova střela a na poslední chvíli do ní dal koleno Stylian Petrov a odvrátil na další rohový kop, který zahraje sám kapitán českého národního týmu. Zdravkov ten nevystřídal, zatím nepustil do branky Dimitrie Ivankova, bulharskou dvojku. Jak Plamen Markov, tak Karel Brückner se před zápasem dohodli v podstatě na neomezeném počtu střídajících hráčů. Ano, Georgi Pejev z Dynama Kyjev, který se postaví na pravý kraj zálohy a vystřídal Velizara Dimitrova, to je taková obvyklá změna v bulharském týmu. Stejně tak na levém kraji bude hrát Martin Petrov z Wolfsburgu, starý známý, který tady kopal v tom předcházejícím zápase bulharského týmu a nahradil Zdravko Lazarova. No, Milan Baroš by mohl platit svojí lehkostí na tomhle terénu, Václave? Já jsem o tom přesvědčený, má tah na branku a myslím si, že na tomhle terénu, navíc ještě zase začalo hustě pršet, že by mohl projít. Ivanov a... Myslím, ještě to dopovím, Honza Kollér to měl hodně těžký se svou postavou, protože ten trávník je opravdu hodně podmáčený. Vladimír Šmicr, který na trávníku zůstal, odešel tedy Tomáš Rosický a Karel Poborský, tedy oba hráči, kteří v podstatě byli tak trochu nachlazeni a o které se pokoušela Viroza. Karel Brückner dokonce včera říkal, že možná do dnešního zápasu nenastoupí. Odehráli tedy poločas a je to rozumné z hlediska zdravotního stavu. Marek Heinz našel Milana Baroše a vidíte, potvrdil slova Václava Němečka, velmi rychlík. Milan Baroš, 24. start v reprezentaci, ale víte, že měl také velmi těžkou sezónu, protože prakticky 5 měsíců nehrál pro zlomeninu lýtkové kosti. V Liverpoolu místo ztratil, chystá se pryč. Marek Heinz se možná chystá také do Německa. Baníku Ostrava, to se všechno uvidí, ale až po Euru. Tak Tomáš Rosický na hřišti zůstal. Teď jsem ho viděl, protože zahrával rohový kop.
Rychlý protiútok Bulharů. Tam byl Georgi Pejev v podstatě úplně sám, protože tam podklouzl. Marek Jankulovský. A mám pocit, že Berbatov tu střelu tečoval. Škoda, že ta kamera byla z jiného úhlu. Možná ta střela šla do branky. Znovu našlápnutí a s velkou chutí hrající Milan Baroš, Marek Heinz, Jankulovský, Nedvěd. Jankulovský na Marka Heinze, ale ten tam vysvětluje rozhodčímu Antonu Sedlákovi. Že ten míč ještě tyčoval. Georgi Pejevem. Potom souboji. Tak Karel Brickner skutečně přeskupil ty řady. Obrana ale zůstala čtyřčlená. Grigera, Bolf, Ufoliš, Jankulovský. Baroš a znovu krásná přihrávka od Tomáše Orsického, který tedy zůstal na hřišti společně s Galáskem, Nedvědem a Šmicrem v záloze. Karla Poborského nahradil Marek Heinz a stoupil si doprostřed, respektive dopředu, do útoku vedle Milana Baroše. A Vladimír Šmicr se přesunul na pravý kraj zálohy, takže ta záloha teď hraje ve složení Šmicr, zprava Galásek, Rosický a Nedvěd. Tomáš Rosický. V tom zápase 88. minutě spasil neporazitelnost a ta skončila českému týmu až v Irsku v 21. zápase série. Proti Japoncům hrál Tomáš Rosický s rukou v dlaze. Baroš offside. Roman Sabaj, asistent rozhodčího Antona Stridáka, zvedl Milanu Barošovi praporek. No, bylo to těsně, ale... Ale bylo. Znovu vidíte hustý déšť tady na Letné. Trávník hodně napitý vodou, stejně tak jako balón. Teď to bylo vidět při té hlavičce Pavla Nedvěda. Teď je ten míč těžko zpracovatelný. Ivanov. Našel Jankoviče, ten Berbatová, Christoph. Ivanov, Pejev, tam musel odvracet Grigera, protože za ním byl už Martin Petrov z Wolfsburgu, tedy ten střídající hráč. Co pro Bulhary je tohle posledním zápas. Generálka na
Euro náš ještě čeká v neděli zápas s Estonskem v Teplicích. Náš činný přenos začíná 17 hodin a 5 minut. Tak Kristof nepřešel přes Rosického, Nedvěd našel okamžitě Vladimíra Šmicra. Rosický našel ideálně Marka Heinze, nádherný pas na Baroše. 1-0, Milan Baroš. Přihrávka za obranu a naběhnutí Baroše. Ukázku akce. Heinzova levačka skutečně ideálně našla připraveného Milana Baroše. Ten byl akorát v timingu, akorát mu to sedlo na nohu. Jenom jí stačil nastavit lacírku a tady vidíte Milana Baroše, jak se raduje ze svého 14. gólu v reprezentaci. Ze svém 24. startu. Je přesně jedním z těch hráčů, kterým příliš nevyšla sezona. Jak už jsem říkal, měl zlomenou lítkovou kost, v Liverpoolu ztratil místo, uvažuje o tom, že by odešel do Aston Villy. Tvrdá rána pravého obránce Vladimíra Ivanova a vynikající zákrok Jaromíra Blažka. Toho je také zájem Německu, Borussia Mönchengladbachu ve Španělsku, Fangry. Tady střela Pavla Nedvěda vedle pravé tyče, branky Zdravková. Pavel to dobře zkusil. Já myslím, že je důležitý to opravdu zkusit vystřelit a eventuálně dobíhat odražený míče. Kristof v tvrdém souboji s Nedvědem. Tam Wolf a Berbatov. Martin Petrov nemohl stihnout. Tady kapitán Stylian Petrov. Tady jeho jmenovec Martin Petrov. Poté ligu ve Wolfsburgu. Ale jinak největší úspěchy měl ve Švýcarsku v dresu Servette Geneva, kde vyhrál titul a zakopal si pohár UEFA. Efektní patička Milana Baroše na Nedvěda, Rosický v souboji s Ivanovem, Ivanov. Jankovič dozadu na dvojici stouperů Predrag Pažin, Rosen Kirilov. Jankulovský tam byl. Hodně načesno u Pejeva. A Karel Brückner, který tam teď udílel pokyny Marku Heinzovi. Trošičku ho vracel. Do pomoci obraně, aby mohl založit útok Rosický. Nedvěd. Tak na tomhle nasáklém a mokrém trávníku příliš dlouhý balón na Vladimíra Šmicra. Zdravko. V roce 96 byl vyhlášen nejlepším hráčem, brankářem země. Třikrát mistr. A tady pozor na Dimitara Berbatova, který si teď vůbec nepočínal. Slušně nejprve srazil Ujfalušiho, pak ještě zakopl míč do opuštěné branky. Dimitar Berbatov, hvězda.
Jankulovský a provinil se Pejev, který tam nastavil rameno. Lásek a Ufaluši. Rosický chtěl hned první poslat dopředu Pavla Nedvěda, ale znovu příliš prudká přihrávka. A tohle je míč pro Zdenka Grigerů. Tak je vidět, že trenér Karel Brückner hledá to optimální složení týmu, hledá ty ideální sestavy pro jednotlivé posty. Všimáte si, že první půli hrál Rozehnal, teď hraje Bolf. Měnili oba, měnili i útočníka Jana Kolera za Baroše. Můžeme se najít samozřejmě to optimální složení sestavy. Byť po tomhle zápase bude muset vyřknout jedno jméno, které tým opustí, respektive se nebude psát na soupisku. No, nejčastěji padala taková jména jako Jaroslav Plašil, Miroslav Matušovič, Pavel Mareš, tak uvidíme, uvidíme v zápase. Tak naši vedou golem Baroše, což je určitě důležité, protože v tom posledním vzájemném zápase jsme tady na Letné prohráli s Japonskem 0-1. Gol nám střelil Kubo. Když já jsem měl možnost včera sledovat na německé DSF utkání Anglie-Japonsko, které skončilo 1-1 a v druhé půli Japonci zle zatápili Angličanům v Manchesteru. Japonci tady hráli velmi dobrý fotbal. Já nemyslím, že to bylo jenom naším špatným výkonem. Ale myslím si, že už je nejvyšší čas se naladit na vítěznou, na vítěznou vlnu. Ivanov. Tam je Berbatov a našel ještě. No, tam byla ruka, tam byla ruka. Naštěstí tam byla ruka, kterou zahrál Martin Petrov, takže radost Bulharů zcela zbytečná, ale Berbatov i Martin Petrov si tam nepočínají zrovna v rukavičkách. Martin Petrov z Wolfsburgu hodně rozčílený, tak ještě jednou Berbatov. No, tak možná si skutečně levý záložník Martin Petrov teď zlobí oprávněně, protože vypadá to, že mu to sklouzlo po levé hrudi. Ale ani jeden tenhle zákrok nebyl stoprocentní, záběr nebyl stoprocentní. Nebyl stoprocentní, prostě to odpíská rozhodčí a tak to platí. Tak Bulhaři teď hodně bojovně naladění po tom neuznaném gólu a bude se střídat. Na hřiště přijde Ilian Stojanov. Tady je to vidět znovu. A ano, je to přesně tak, jak jsme to říkali. Vypadá to spíš na levý bok. Ani ne, ještě níž. Vlastně no, levý bok, je to pravda. Ani ne levá hruď jako levý bok. Tak. Ano. Tak, teď je tady hromadné střídání. Odešel Ivajlo Petkov. Mám pocit, že přišel Ilian Stojanov. 22. A tady samozřejmě do branky Dimitar Ivankov, to se dalo čekat, který vymění Zdravko Zdravkova, bulharská dvojka, Dimitri Ivankov, 28letý golman Levski Sofia. No a na levém kraji obrany se v bulharské sestavě objevil Ilian Stojanov, Levski Sofia. Tak myslím si, že začne střídat i Karel Brückner a že ten druhý poločas bude plný těch střídat. Myslím, že se to promíchá hodně.
Každopádně v 64. minutě držíme ten nejtěsnější výsledek, vedeme kolem Milana Baroše 1-0, ale budeme se bránit. Autor toho regulérního gólu Martin Petrov. Záložník bundesligového Wolfsburgu. Tam už napřehoval Ilian Stojanov. Tady ještě Kirilov, ale všechno skončilo u Zdeňka Grigery. Tomáš Rosický. Marek Heinz. Tam byl asi offside. Offside Vladimíra Šmicera. Odmávaný, odpískaný. Vladimír Šmicer, 68. start v reprezentaci. Jako Nedvěd a Poborský zažije třetí mistrovství Evropy. Také velmi těžká sezóna, zraněné koleno, nasilovka, koleno. Vladimír Šmicer sám říkal, že pokud by nebyl 100% fit, že by řekl trenérově, nejel by na Euro. Zatím vypadá, a Pavel Petr Krejčí, doktor národního týmu, to potvrzoval, že zatím koleno sneslo tu tréninkovou zátěž ze Zéfeldu a že je v pořádku. Já myslím, že vypadají všichni kluci v pořádku se zraněním a hlavně ještě v úvodovkách dost času před tím úvodním zápasem. Jan Kulovský znovu vyráží a doplňuje teď Pavla Nedvěda na levém kraji zálohy. Galásek v tvrdém souboji s Vladimírem Ivanovem, tady Tomáš Galásek s bolestivou grimasou. Pan nepostradatelný, mu říkají v Ajaxu. Reprezentuje už od března roku 1995. Tomáš Galásek, 31letý, skutečně pilíř zadní záložní defenzívy. Tak já myslím, že je to klasický defenzivní záložník, který ale umí opravdu rozehrávat balony, což je hrozně důležitý. Že to nejenom, že bourá ty nájezdy soupeře, ale zároveň je čistě rozehraje ty míče. No, na Milanu Barošovi je vidět, že hraje s obrovskou chutí, že mu ta dlouhá herní pauza skutečně vadila. Grigera. Jankovič, Kristof, Berbatov, na něj pozor, výfaluši u něj, Kristof už na míč nedosáhl, Ivanov, Pejev a jeho centr, tam je znovu Kristof, který se čím dál tím víc Berbatovem tlačí dopředu, jak záložník Jaroslav Ternu, tak útočný Clever Kuzenu teď před Jaromírem Blaškem. Tam byli dva na René Bolfa, tady je to vidět. Berbatov ho lehce odstavil, aby umožnil Kristovovi střelu. Tomáš Rosický teď chtěl vyvést rychle balón, ale zastavila ho dvojice stoperů bulharské reprezentace. Znovu Rosa, tentokrát Nedvěd a tady byl Dmitrij Ivankov. Milan Baroš. Tak má tam Vladimíra Šmicera, ten tam má napravo Zdeňka Grigeru. Tak, centr do pokutového území. Marek Heinz jenom tak přizdvihl ten balón a tady vidíme další připravované střídání, vlevo Roman Týce, pravo mladíček Jaroslav Plašil, ale i Bulhaři chystají u čáry připraven Milan Petkov. Trenéři se dohodli na neomezeném počtu střídání, takže vidíme hodně hráčů na trávníku, ale teď pozor před Blaškem. Obracel Tomáš Rosický.
Jan Stojanov. Teď zapracoval tady Christoph, který je teď hodně agilní v druhém poločase. Faulovaný Marek Jankolovský. Christoph se mu omlouvá. Tady ještě jednou ten přišlo polec. Zákrok záložníka Kaiserslauternu. Spoluhráče Vratislava Lokvence. Odchází Galásek, přichází na jeho místo kdo jiný než Roman Týce na roli toho defenzivního štítu do zálohy. No a teď odchází i Ujfaluši. Ne. Vláďa Šmicer. Ne, tak Šmicer. Ujfaluši si jde jenom pro míč po straní čáře. Vladimír Šmicer a toho nahradí Plašil. Na pravý kraj zálohy. No a vystřídali Bulhaři. Vyšel Milan Petkov, ten avizovaný hráč. Ivanov v souboji s Medvědem. Tak další dvě varianty, které se rýsují do sestavy českého národního týmu. Samozřejmě Jaroslav Plašil, co by tvořivý záložník, ofenzivní, stejně tak jako Roman Týce, který bude spíš hrát toho defenzivního a je v alternaci za Galásko. Přesně to je. No a mohlo to být 2-0 Tomáš Ujfaluši. Sám před Ivankovem, dobře to trefil. Dal 2 góly v reprezentaci, teď mohl přidat 3. Oba dali Jugoslávii předloni na Letné. No to jen těsně. Také Tomáše Ujfalušiho trošku zbrzdilo v téhle sezóně operace kolene. V Hamburku byl 9. s týmem. Ale raději by vyzkoušel fotbal někde v Anglii nebo v Itálii, podle jeho slov. Tomáš Rosický, ale všechno skončilo u Martina Petrova. A všechno musel teď zachraňovat Predrag Pažin. Stoper Šachtoru Doněck v bulharském týmu. No, chystá se další střídání. Odejde na levém kraji, další alternativa pochopitelně, Marek Jankulovský, za něj levý obránce Pavel Mareš. Pavel Mareš, 4. start. V lize odkopáno 37 zápasů. No a právě podle Karla Wricknera jediný klasický levý bek. Jankulovský je poněkud ofenzivnější. Milan Petkov si už 4 roky vydělává v řeckém AEK Athény a také tady zažil ten debakl 0-6 na Letné. Vlastně 0-5, protože v 70. minutě střídal za stavu 0-5. Marek Heinz a měl tam Baroše nalevo, měl Medvěda, ale vybere si Plašila. Plašil už je v pokutovém území, zasekávačka na levačku. Tak to je úvod jako hrom. Jaroslav Plašil ve svém druhém reprezentačním startu dává svůj první gól. A to bude drahé, to bude zápisné. To bude zápisné ještě před odletem na Euro. A udal to hezky. Naznačil. No tak,
útočníka Monaka jako hrom. Spravil si teď báječně chuť. Má obrovskou radost té branky, pochopitelně po pár minutách na hřišti dává svůj premiérový reprezentační gól. Uteklo mu finále Ligy mistrů, jako první Čech historie si se nedostal do finále, stejně tak jako předtím Pavel Nedvěd. Monako skončilo v lize třetí, 4 body za titulem. No a mezi tím hromadné střídání Bulharů, další 3 hráči. Vladimír Zagorčič na hřišti, Kiril Kotev. Vladimír Mančev se chystá na hřiště. Přišel Daniel Borimirov, odchází Dimitar Berbatov, takže v podstatě se nám ty týmy úplně obměnily. Tady je střelec Leverkusenu. Moc spokojen není. Takže Dimitar Berbatov právě zařídil ten gól do sítě Stuttgartu, kdy dával první gól při výhře 2-0 a zařídil vlastně přímou účast Leverkusenu do Ligy mistrů. Tak teď už na hřišti není. Je tam Daniel Borimirov. Veterán, 34letý veterán, který zachraňoval 2 postupy na mistrovství světa, jak ve Spojených státech, tak na mistrovství Evropy. Je tam Kiril Kotev, Lokomotivu Plovdiv. A také Zlatomír Zagorčič, obránce Litex Loveč. Mareš Nedvěd. Pavel Nedvěd si vybere Milana Baroše a s tím bude mít plné nohy práce Kirilov a faul. Ivanová, faul Ivanová na Milana Baroše. Ještě jednou. Teď přijde to strčení pravého obránce bulharského týmu. Se měl dobře prodíral mezi dva beky. To je to, co umí. Je tam Roman Týce a Pavel Nedvěd. Nakonec pravačka Pavla Nedvěda. Roman Týce tam dělal prostor. Mimochodem právě Roman Týce se v tomhle zápase proti Bulharsku před 3 roky ošklivě zranil. A pak měl téměř rok velké zranění. Jestli si pamatujete, v tomhle zápase ho právě nahradil Martin Hašek. Zranění zadního stehenního svalu. Tady zapracoval Zlatomír Zagorčič. Také druhý golman Ivankov. Více přenechal Grigerovi. Více vybral Plašila. Heinz velmi dobře teď pokryl ten balón a udělal prostor Marešovi i Nedvědovi. Roman Týce. Zdeněk Grigera. Tomáš Rosický a Jaroslav Plašil, který má v české lize odkopány jenom 4 zápasy, ve Francii už 35. Teď se dočkali té první reprezentační trefy. Pejev! No a znovu Georgi Pejev, který nahradil v druhém poločase Velizara Dimitrova na pravém kraji zálohy. No, po dlouhé době dobrá akce Bulharů. Dobrý zakončení do protisměru brankaře. Zakončení Georgi Pejev, záložník Dynama Kyjev.
Ivanov vyměnil si míč. S Kirilovem a střídajícím Gregoričičem. Marek Heinz. Vracel Kirilov. No a tady je úplně volný naštěstí Vladimír Mančev offside. Zahraje si i Vladimír Lokvent, který už je u postranní čáry připraven. Karel Bichner tam ještě udělil pokyny Rosickému. Plašil, má tam naběhnutého Zdenka Grigeru, ale okamžitě první dával Milanu Barošovi. Pojďte po nich. To byly teď pokyny Karla Bichnera. Ano, teď ho vidíte. Pavle, stačí, pojď. To byl pokyn, který jste možná slyšeli v rukových mikrofonech. Byl to pokyn pro kapitána českého týmu Pavla Nedvěda, který odchází. Tomáš Rosický převzal kapitánskou pásku a na hřišti je Vratislav Lokvenc, 59. start v reprezentaci. 8 gólů, jeden z nich byl v Bulharsku před těmi 3 roky. Hlavou, kdy zvyšoval, vrátil Lokvenc na 4-0. Lokvenc podepsal Bochumy a přestupuje z Kaiserslauternu. Takže se vlastně nepotkal s Christovem, který mezi tím se svým spoluhráčem z Kaiserslauternu, který mezi tím vystřídal Rosického Rocha, golman Ivankov. Tedy Horimirov. Ale Mareš. Tice, Grigera, Wolf. Výfaluši tady znovu levý obránce reprezentačního týmu Pavel Mareš, který hraje po 4. v reprezentaci. Na trávníku Milan Baroš. Tam jsem mu prošel polejkovým svalem. To bude hodně bolestivý a budou tam určitě šrámy od špuntu. Tak doufejme, že Milan Baroš bude v pořádku. To mě mi zatrnulo při tom skluzu, protože právě mluvili jsme o tom, že měl nepříjemné zranění, zlomenou lýtkovou kost. A to bylo ještě předtím, když byl Milan Baroš v pořádku, jeho finesy na trávníku, teď už na nosítkách, péči lékaře české reprezentace doktora Petra Krejčího. Já myslím, že to nic vážného nebude, že to bude chvilku bolet. Krásný gól. Rosický dává 3. gól. Na Bulhary se mu daří. Krásný gól Tomáše Rosického na 3-0. Z voleje napálil míč bez přípravy do branky a vedeme o 3 góly. Tomáš Rosický dával Bulharům své 2 premiérové góly, teď přidává 3. proti Bulharsku a 8. reprezentaci. Nádherně trefil
po přiťuknutí vrátil okvence, nádherně trefil z první a překvapil brankaře. Hned se šel děkovat za tu přihrávku Vratislavu Lokvencovi, který hned po svém příchodu na hřiště připravil tedy gólovku pro Tomáše Rosického. Ještě se ještě neobjevili Martin Jiránek, Štěpán Vachoušek, Tomáš Hipšman, Miroslav Matušovič, jinak všichni z těch 23 nominovaných na tenhle zápas se objevili na trávníku, pochopitelně. Kromě Antonína Kinského, že v zápisu mohou být napsáni jenom dva golmani. Na tenhle zápas to byl Petr Čech a Jaromír Blažek. Teď si tam doslova došel Stylian Petrov pro faul, kapitán týmu, který zůstal na trávníku. Ještě v 86. minutě zápasu vyměnil se tam teď míč s Vladimírem Ivanovem. Tady Martin Petrov, ale už není Grigera. Baroš, nádherný pas Vratislava Lokvence na Teňka Grigeru a tam musel zasahovat golman Ivankov. Nakonec to o milimetry Teněk nedoběhl, ale to byl nádherný. Takže tady na Letné možná i přestalo konečně pršet, nebo Drobonce ještě prší. Vedeme na Letné 3-0. 14. reprezentačním gólem Milana Baroše, premiérovým Vlašila a 8. Tomáše Rosického. Znovu Stylian Petrov. Našeho střídajícího Mančeva, Ivanov. Pojev, ale Týc se ho odzbrojil. Vybere si Marka Heinze a on může jít dopředu, ale křižuje ho Kirilov, Heinz. Opět velmi dobrá přihrávka pod sebe za Navaroše. Tam byla škoda, že Baroš neviděl zcela volného Plašila nabíhajícího na pravý straně. Ten teď vybojoval míč v souboji s Martinem Petrovem. Ufaluši, blíží se závěr zápasu, ve kterém za vydatného deště porážíme Bulhary zatím 3-0. Vypadá to, že se nám na ně skutečně daří. České historii. První zápas 1-0, druhý 6-0, třetí 3-0. Musel odvracet. Tak bude to hodně těžké pro Karla Bricknera říct to jedno jméno a dát Černého Petra jednomu z hráčů Václava. Já myslím, že to nikdy není jednoduché označit někoho, kdo se nezúčastní takovýhle akce. Respektuje zúčastnilé, ale jen jako divák. Jestli si můžu tipnout podle toho, kdo přišel na trávník a kdo ne, tak to asi vypadá na
Miroslava Matušoviče, který byl předtím i víceméně překvapivě povolán do toho Seefeldu, takže by to bylo i takový logický asi. Roman Týce si tam vysvětluje ještě s hlavním rozhodčím dnešního zápasu Antonem Stridákem tuhle situaci. Karel Brickner, vedle něj Miroslav Beránek, doktor Krejčí. René Wolf ve skluzu teď dvakrát zabránil přihrávce na Martina Petrova. Marek Heinz, Roman Týce, který také velmi dobře rozehrává balony po vzoru Tomáše Galáska. Ufaluši Wolf. Varoš, Lokman zůstal na zemi. Potom souboji s bulharskými obránci. Varoš, jeho dvě rychlé kličky, Marek Heinz. Lokvencem to tam nevypadá vůbec dobře, zůstal na trávníku. Vypadá to na ošetření, ano. Já myslím, že mu při doskoku někdo dupnul nohu. Tomáš Rosický, co by kapitán po Pavlu Nedvědovi se šel podívat na zdravotní stav svého kolegy. A nebo si ji zvrtnul, jak naznačuje asi rozhodčí. Ano, ano, ano. Vypadá to na výron. Tak doufejme, že to nebude nic vážného. Karel Brickner okamžitě stahuje Vratislava Lokvence, nechce riskovat to zranění, aby se mu to ještě nezhoršilo, a na hřiště přijde další, který se ještě neobjevil. Tady to bylo vidět. Štěpán Vachoušek. Tady to bylo vidět. Ano, ano. Tak, Vratislav Lokvence, jeho 59. start v reprezentaci. Nedopadl nejlépe, sice nahrál nádherně Rosickému na gól, ale tak se dá brzo do pořádku na hřišti. Štěpán Vachoušek, 24-letý záložník Olympiku Marseille. Také se dostal, jako Plašil, do finále poháru UEFA, ale také nehrál. Plašil hrál, se mohl dostat do finále Ligy mistrů. Naprosto přesně. Nový záložník na svém 13. reprezentačním startu. No a blíží se závěr zápasu. Heinz Mareš. Čeká nás tedy ještě nedělní derniéra s Estonskem, ale teď mohl Grigera přidat čtvrtou pečeť. Tak tomu ta střela vůbec nevyšla, bohužel, ale jinak to krásně připravil. Plašil. Dal si balon na prsa, jenom mu to přiklep. Takže pražská generálka na Euro 2004 se pomalu chýlí. Vedeme nad Bulharskem v 90. minutě a ve 4. minutě nastaveného času 3-0. Jan Mareš, který vystřídal v druhém poločase na levém kraji obrany Marka Jankulovského. Na hřiště se tady dostali, kromě Jiránka, Hipšmana a Matušoviče, všichni hráči. Karel Brickner, nevím, jestli nám to řekne hned po zápase. Vyskne jedno jméno, které nebude na soupisce pro Euro, jinak doufejme, že všichni hráči budou v pořádku a že jim ty zápasy
s Lotyšskem, s Nizozemskem a s Německem výjdou. Ještě bulharská šance, ale je to gól. Jaromír Blažek vyběhl, ale proti Milanu Petkovovi už byl bezmocný. Milan Petkov dobře zpracoval ten balón a dává přeci jenom gól bulharského týmu, takže Bulhaři v samém konci, v samém závěru zápasu snížili Milanem Petkovem. Milan Petkov se takhle dostal před Blažka a odstřelil ho na 3-1. Už trochu se štěstím, byl hodně blízko Jardy Blažka, ale se štěstím ho prostřelil po zemi. Je tady závěr zápasu. Český národní tým porazí pražské generálce na Euro 2004. Bulharsko 3-1, branky dávali Milan Baroš, Jaroslav Plašil a Tomáš Rosický. Za Bulhary v poslední minutě už v tom nastaveném čase snižoval Milan Petkov. Václavu Němečkovi patří závěrečné hodnocení. Tak já jsem rád, že kluci vyhráli takovým rozdílem a já si myslím, že jim to zase pomůže při tom sebevědomí a do startu na Euro. To si myslím, že je důležité. Předáváme slovo na hrací plochu. Mluvil jsem s Vratislavem Lokvencem, když opouštěl hřiště, říkal, že při tom výskoku nebo po tom výskoku, když dopadl, tak si otočil nohu. Velice hlubý potník. Pane doktore Krejčí, jak to vypadá na první pohled? Mohl by přijít o Euro nebo ne? Tak my jsme viděli pár vteřin, že jo, takže já přesně nevím, jak to zadání bude vypadat. Budeme to brát jako výron v kotníku a uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál. Teďka nejsem schopný říct nic přesně jako o diagnoze, to nejde. Jak to komplikuje plán Brichnerovi, pokud by Vratislav Lokvenc byl na tom špatně nebo ne, co vy tomu říkáte? Já nechci spekulovat, to je 5 vteřin po tomhle nebo 5 minut, čili my si to v klubu zjistíme. Pan Beránek před zápasem řekl, že prý už máte jasno o tom 24. hráči, takže kdo je to? No to řekneme samozřejmě první tomu hráči. Takže televizním divákům ne? No řekneme, ale napřed je etické, aby se to dověděl hráč. Takže v této chvíli to neprozradíte? Teď vám to říkám po třetí, že napřed si to musí z korektních a etických důvodů dovědět hráč. Jak jste tedy spokojen s tímto výsledkem? Vrátili jsme se na vítěznou vlnu, i když tam samozřejmě v obraně zase podobně jako s Japonskem tam byly problémy, takže co převažuje? Spokojenost, nespokojenost? No tak samozřejmě byly tam věci pozitivní, byly tam věci negativní, v obrané čtverce spíš máme problémy. Imponovala mě hra dopředu celkem, ale základ je vždycky obranná fáze a tam máme problémy. Poslední otázka, trenére, základní sestava z prvního poločasu, je možné, že by taková byla na Euro? No tak tam těch alternativ je víc, ale toto je jedna z našich verzí, s kterými jsme víceméně absolvovali celou kvalifikaci. Je to jedna alternativa. Trenére, já moc děkuji, čas pro náš přímý přenos vypršel. Uvidíme se v neděli při zápase Česko-Estonsko, takže hezký večer. Fotbalová reprezentace děkuje všem velkým i malým nadšencům.